Takže jo, vítejte u sedmýho dílu v naší sérii Portál jedničky a jo, jdeme na to. Že já zase budu confused. Tak, to zase... Ne, počkej, neuzdíte pět za mě. Ty hade. To málem nechal. Ne. Dobrý. To bychom měli. Tak, mezi tím můžete dát like a odběr. A... Jo, jen já doufám, aby se mi to nevrátilo. Dobrý, nevrátilo. Tak, teď pojedeme takhle. Se bojím strašně, co se tady bude. Že demant. Nevím, od... Jo, jsem demant, kdyby vás to zajímalo. Jo, nějak jako ano, vím, jak to udělat. Ale prostě, nejde nic. Jo, dobrý, mám to. Ho, oh, cake. Já vím, teď mě chceš spálit, já to vím. Já to vím, protože já jsem se koukal jenom, ne na gameplay, ale já jsem koukal na příběh. Já vám to pak hodím do možná přepnu tady komentář, budete mít. Jo. Ratatatata pičova. Co děl? A. Děkuju. Uteď z Mejdanu tou jedinou správnou vybranou. Dal jsem to napsačet. Achievement. Tak to určitě, tyhle. Aha! To jsem se not gonna lie, like? Já potřebuji klíč? Počkej. Run, bitch. Dobře, tohle možná špatná cesta, mě jenom zajímá ta druhá. Dobře, to je to samý. Mě to jenom zajímalo. Jo, teď budu muset. Co to bylo?
Já se potřebuju dostat tamhle. Jak pak to asi uděláme? Já přemýšlím. Počkej, špatně. Můžu maximálně tak. Yeah. To dopadne. No nic. Si ukládáme. A teď začne zábava. Zábava skončila, protože jsem to dal. Kud ven ty debile. Ha, tudy. To byly ty levely, co jsem dělal. Nebo ne? O, počkej. Mě jenom zajímá, co je tady na ty... Aha, tady je něco. Co je tady? Je to jenom zajímá. Dobře, tady asi nic. Ne. Dobře. Já jsem měl strašnou chybu. Já prostě nevím, co mám dělat, vole. Ale no tak. Já vím, že to je bolest na mě koukat, ale... A nevím, kam mám jít. Už možná vím, ty vole. Já musím tamhle. Vrátel se tam nedostanu. Dobře. Já jsem fakt pepek, já to vím, já si musím dostat tam. Když to zkusím takhle. Ha, mám to. Takže bo, nikdo tě nezajímá. To je správně. No. Epizodu klid? Dobré, tady můžu vyšek. Oho.
Okay. I guess. Jo, tam je kyselina. A! Rozumím. Tak. Okay, já už to chápu. Aha, mám to. Tak, teď jenom. Já to nechci ale posrat. Ale když tak sem se můžu vrátit kdykoliv. Vlastně. To je v pohodě. Okay. Ukládání. Nevím. Já nevím, jestli jdu dobře nebo ne. Ale myslím si, že jo. Ty pičo. Ne! A to nestih. Dobře. No nic. No. Řeknu nějakou věc, nestíhám to. Ok? Proč já skočím dolů? Hej kámo, já jsem fakt Pepega. Ale to jste si asi všimli. Doufám, že to je dobře. Ne. Není. Kamu, není tady nikdo. Já se jenom snažím escapenout, ale zatím nevím, jak mi to jde. No nic. Asi to ukončíme a doescapenem asi příští díl. No nic, díky vám, že jste se koukali. Zanechte like. Odběr, koukejte se mě nadále, zatím bye bye.